se to co na ní dělá? Jo. To hoří. A pojď se ten, a pojď se ten kotač točí. Jak to přestane činkat? Jak to přestane? No Andělíček musí odletět. Musíme spouknout svíčku, aby viděl Andělíček, že už může letět. Spoukneme. To? Řekni ahoj Andělíčku. Ahoj Andělíčku. Rozlučte. Ahoj. Spoukni si to někdo. Tak. A Andělíček odletěl.